Naše opisovačská dílna. Jeronýme. Vítej. Katuško, teď se nedívej, je ne? Kde se stoulal? Chyběl jsi nám. Až v Jeruzalémě, Katuško. Nádher. Pak v Paříži, na Sorboně. Mistr Jeroným zcestoval celý svět. Bude nejbystřejší a nejvtipnější ze všech mistrů na naší univerzitě. S výjimkou mistra Husa, samozřejmě. Necháváš Bibli opisovat v češtině? Lidé by měli písmu rozumět. Nejenom tomu, co říkají kněží. Poslouchejte ho. Ale s rozumem. Ano, s rozumem. Přednášel jsem, že rozum se může dobrat i největších tajemství. Ze Sorbony mě vyhnali, že prý kážu bludy.